Televize Film Pro. Zprávy z vašeho kraje. V pondělí se otevřely restaurace. Takzvané zahrádky lze využít, i když s omezením již 2 týdny. Jsou to místa, kde se nechá pořádat spousta zajímavých akcí. Například pečení prasete. Pod hůrčím se linula nezaměnitelná vůně grilovaného masa. V Klatovském dvoře se totiž opékalo sele. To mělo téměř 50 kilo. Jsme rádi, že máme opět otevřené zahrádky a od pondělí spouštíme provoz v plném režimu. Na otevření zahrádky jsme si připravili akci, kde jsme opékali prase. A jsme rádi, že nám vyšlo počasí, které nám zatím moc nepřálo. Pec prasátko, tak to je vlastně v podstatě úplně jednoduchá záležitost. Každý to dělá jinak, ale každý to dělá dobře. Náš postup je takovej tím, že my začínáme týden předtím, nasolíme ho, potom v den pečení tak ho dáme do alobalu a 4 hodiny ho pečeme v alobalu. Po 4 hodinách ho sundáme, nařežeme kůži. Hned co nařežeme kůži, tak to je zhruba hodinka, hodinka a půl to se peče. Potom po hodince sundáme kůži, nebo potom až jakoby je vypečená na škvarky, tak sundáme kůži a potom dopejkáme maso. No potom postupně se dořezává, pomazává se to marinádou a vlastně dělá se ta celková chuť. Takže vlastně prasátko úplně tak je taková událost minimálně na 6 hodin a i s tím okrojem je tak zhruba na 8 až 9 hodin. Na tuto akci jsme připravili i speciál, který je master tmavý 18-stupňový, který se hodí ke grilovanému praseti. Touto akcí byla pomyslně odstartována sezóna v Klatovském dvoře. Budeme pro vás připravovat i další akce na naší zahrádce typu grilovaček a mnoho dalšího. Chcete vidět více? Právě od Plzně jihu až po Šumu. Bez bulváru a politiky. Jsme tam, kde se děje něco zajímavého. Všem divákům televize Film Pro přeje hlavně krásný a spokojený život. Vysíláme 24 hodin denně a to i na internetu. Jsme vaše televize Film Pro. Já bych chtěl všechny diváky a především divačky pozdravit a... Všechno.